Ahoj, já jsem Xardas a vítám vás u našeho nového videa a dneska si založíme paludarium z kraby. Vzhledem k tomu, že biotopové akvárium se nám zabíhá, tak v mezičase jsem se rozhodl, abych se nenudil, si založit poprvé paludarium z kraby. Tady ho vidíte, rozměry terária jsou 25 cm na 30 a 30. Je to terárium, ale my si ho přetvoříme na paludarium. Pokud nevíte, co znamená paludarium, tak paludarium je napůl vodní část a napůl suchozemská část. Takže tady použijeme jak akvarní rostliny, tak později i suchozemské. Co se týče techniky, tak prozatím použijeme toto světlo a použijeme vytlačné čerpadlo, kterým budeme vytlačovat vodu na vyvýšená místa, aby nám stékaly po kořenech a kamenech. Tím vytvoříme i zavlažování rostlin. Budeme se snažit napodobit přírodu. K rostlinám si povíme tohle. Použijeme jak suchozemské, tak vodní rostliny. U vodních rostlin budeme vybírat hlavně emerzně rostoucí druhy. Emerzně znamená, že ta vodní rostlina dokáže přežít a růst i na souši přístupem vlhkosti. Například Hygrophil pinnatifidus, Anubias barteri, Bucepalandry, různé mechy a Microsoria třeba. A suchozemské rostliny použijeme hlavně lesní mechy a to už nevím. No právě, že nevím, ani co ještě koupím, takže nějaké tropické rostliny, které si doplníme později. Mech vždycky sbírám z přírody, nikdy ji nekupuju, vždycky si zajdu do přírody. Ohledně dalších materiálů použijeme křemičitý písek, štěrk od Bajkalu a kokosovou drť. Jako kořeny použijeme redwoody. Chceme to založit trochu biotopovějším stylem, jak máme teď ve zvyku, takže zase použijeme nějaké to listí. Použiju listí od mandlovníku a listy guava. Listy nebudeme vyvařovat, použijeme torben. Jak budeme postupovat? Nejdřív si položíme sejru kameny, dále si položíme redwoody a budeme je vyplňovat vatou a filtrační houbou, aby nám drželi. Dále je slepíme na některých místech a zpevníme. Hadičky si natáhneme na vyvrtané otvory, které jsem si předpřipravil, aby jsme tam dostali tu vodu, která nám bude zavlažovat ty rostliny. Je to další má premiéra v chovu krabu, tak vydržte palce, snad to vyjde, snad si z toho něco odnesete. Jdem realizovat. V tomto místě slepíme, ať nám ten kořen drží. Nyní si napustíme vodu. Hardscape jsme si udělali. Uvidíme, jak to dopadne. Vytlačné čerpadlo jsme si vyzkoušeli, funguje nám krásně. Začneme se sypáním písku a vytvoříme si první tu vodní část. Nakonec si zrealizujeme tu suchozemskou část.
Větvičky jsme si polepili. Vypadá to zajímavě, krásně a přírodně. Teďka si zasadíme rostliny do vodní části a půjdeme od spodní části až na vrch. Máme založeno. Vyvedlo se to krásně, uvidíme, jak to bude pokračovat. Kraby, buď si koupíme kraby Red Devil, anebo Vampire kraby. Kraby jsou známí svým teritoriálním chováním, takže koupíme buď pár jeden, anebo lépe možná 2 samice a 1 samec. Koupíme asi až tak po měsíci od založení a do vrcholu si přidám ještě nějaké suchozemské rostliny, které časem seženu. Tady máme naše biotopové terarium. Terarium se nám krásně zaběhlo, už jsou tam živočichové a rostliny prosperují. Vodní část máme obsazenou 6 malými živorodkami a krevetkami japonskými. Jsou tam také malí šnečci. Nad vodou máme hmyz, různé mušky, housenky, červíky a hlavně kraby Red Devil, neboli ďáblový kraby. V tomto terariu jsou hlavně emerzní druhy rostlin, takže počítejte do nich pucepalandry, javský mech, Riccia fluitans, Ludwigia repens a nějaké anubiasy. Nad vodou máme ve vyšších částech tohoto teraria máme suchozemské rostliny a lesní mech. A vodní rostlinu, která zase roste emerzně, Microsorium pteropus, která majestátně vystupuje z této vegetace. Co týden do vodní části doplňuji 1 ml torbenu a mám tam listy guava a mandlovníku. Vodopádek nám krásně funguje, emerzně rostoucí rostliny jsou zavlažovány tak, aby neseschly. V tomto terariu hnojím co týden žlutým hnojivem od Tropiky Premium Nutrition. Toto hnojivo určitě všichni moc dobře znáte, je to hnojivo pro méně zarostlá akvária. Já provádím údržbu u tohoto teraria co 3 dny, protože je tam malý objem vody, tak ta voda není tak prokysličená a rychle se zanáší i tím hnojivem. Takže odpouštím vodu co 3 dny a dodávám pravidelně bakterie, protože tam nemáme tolik místa pro nitrifikační bakterie. Mám tady ty malé šnečky, kteří jsou takový škůdci v každé akvaristice, které si přinesete třeba s rostlinkama, tak jsem je tu dal a žijí v pohodě. V normálním akváriu jsou to takový škůdci, kteří vám ožírají rostliny a rychle se množí. Tady si myslím, že tomu terariu prospívají. Nejsou tam rostliny, které by jim chutnaly. Těmto šnečkům chutnají hlavně stonkové rostliny, takže je tady v tomto nebo v této vodní části stonkové rostliny nemám, takže je nežerou. No a tím, že tam nemají ty rostliny, tak žerou řasu a sbírají zbytky potravy po rybách. Krevetky japonské. Hodně dlouho jsem přemýšlel, jestli je tam dám do toho teraria a kolik kusů. Musím říct, že už jich je možná až moc. Přidal jsem tam z začátku 6 kusů japonských krevetek, které byly malé, to byl můj odchov, a rozmnožili se asi na 10 kusů, už jsem viděl. A nevím, kolik tam ještě je. No, co se týče těchto krevetek, tak se tady živí hrasou a v tomto terariu zkouším toto krmivo. Je to špenátové krmivo pro všechny koryše. Jinak si myslím, že těmto krevetkám se tady daří velice dobře. Sem tam můžete vidět, že i vystupují nad hladinu. Nesmí tam být ovšem moc dlouho, jinak by seschly.
a umřeli. Potěru živorodky obecné se tady překvapivě daří také dobře. Mám tu 6 malých živorodek, které už jsou asi 2 týdny staré a prosperují tu. Už rostou. Živorodky krmím tímto krmivem. V tomto teráriu si živorodky i hledají přírodní potravu. Tím, že tu lítá hodně mušek, nějací broučci, tak už jsem viděl, jak pro ně vyskakují nad hladinu, když spadnou na tu hladinu vody. Tak, teď ti kraby. No. A krab Red Devil, neboli ďábelský krab. Mám tu 3 kusy, měl by to být jeden samec a 2 samice. Jsou velmi plaší, většinou se přes celý den schovávají ve vegetaci nebo v nějakých jeskyňkách, ale v noci jsou akční a hledají potravu. Já už je krmím tak, že jim vždycky k večeru dám na nějaké místo nějakou tabletu nebo patentky. A druhý den už tam nejsou a jsou sežrány. Tito kraby jsou takový teritoriálnější, vyznačují se tím, že mají červená klepitka a takovou skvrnu na zádech krunýře. Jedná se o druh kraba, který žije převážně na souši, takže můžete mít pro něho terárium, které je jenom souš, ale musíte držet terárium v neustálé vlhkosti. Ale když máte tu vodu, tak si také vlezou, když ji teda mají, ale nepotřebují k životu. Kraby jsou kanibalové, takže menší jedince svého druhu zabíjejí a sní, jinak dávají přednost živé potravě. Zatím jsem ale neviděl, že by ulovili nějakou rybku nebo krevetku. Tito kraby jsou teritoriální, ale na druhou stranu jsou společenští, takže záleží jenom na velikosti té nádrže. Já myslím, že 30 cm nebo 30 na 30 terarium si myslím, že byste mohli chovat i 5 kusů. Já se to teprve učím, takže já jsem si koupil jen 3 kusy zatím. No, teď je napadlo. Rady pro krabochovy. Pro chov krabu jsem říkal. Ne, jako chápeš. Jako přímo pro ty lidi. Krabochovy. Je to moc debilní asi. Poznatky pro chov krabů. Měli byste mít to terárium nebo akvárium uzavřené, protože kraby jsou výborní lezci, ale zároveň jsou i hodně plaší. Neměli byste být to terária hluční, pokud chcete nějakého vidět, a neměli byste je překrmovat. Pro tyto kraby nesmíte mít terárium jenom z vody nebo akvárium, protože tyto kraby žijí hlavně na souši. A když nemají přístup na souš, tak se můžou v té vodě i utopit. Doufám, že se vám toto video líbilo. Já jsem z tohoto teraria velmi nadšený a baví mě to. A doufám, že jsem vám pomohl v další cestě k vytvoření přírody u vás doma. Nezapomeňte dát like, odběr na Instagram je tady. Pokud máte nějaké otázky, tak do komentáře. Díky a ahoj.